dnes večerní vydání. Narodil se brouček, 3 cm, 1,5 mm. Narodil se brouček. Komu se narodil brouček? Krásné Verušce a svatojánskému broučkovi. Kde se narodil? Pod jelovcem na stráni. Jak je veliký a kolik váží? Je malinký jako kapka rosy a váží jako slunko pšenice. A jak ho pojmenovali? Jmenuje se Brouček a má se Čílek světu. Vláda loukazné. Slunko už zapadá, budeme snídat. A co ty, Broučku, už pláčeš? Sotva si oči proloupl. Když já se tak udeřil a tatínek chce, abych nekřičel. Jen pojď, dřív než kočička vejce snese, všechno se ti zahojí. Už mám nejvyšší čas, slunko už je za hromy. Teď, Broučku, pěkně poslouchat, ať mě maminka nemusí žalovat. Kam létá, tatínek? Do práce na noční. Musíš se ještě hodně učit, než poletíš s tatínkem a budeš svítit lidem. Teď jdi a uč se pěkně lítat.